Zajímavý do té sítě. No, teď na tu plošinku nějak. Teď si pravou nohu a tou levou tam pře. Pravou nahoru a teď levou přešlápni. Tak. No vždyť jo, to je schválně. Teď tu levou přehoď. Tu pravou si dej co nejvíš a tu levou přehoď. Tak, to je špatný. Tak jsme tam dádičku nechali a už tam pořád bude houpat se v síti. Co nejvíc tu pravou, dádičko, stoupni si a krásně to půjde. Pravou co nejvíš a levou přehoď. Tak. Přehoď tu pravou. Tudy bych to, to je zrovna to nejvyšší. No dobře, ty jsi opravdu jako hadí žena. Šikulka. Šikulka, dádičko.